to, jak jsou naše pracoviště úspěšná v 7. rámcovém programu, třeba v programu v Myšlenkách. Tady tohleto na to navázat nějaké financování, to by v podstatě bylo odrazem tady tohoto mezinárodního aspektu. Já mám pocit, že v tom hodnocení je i něco takového, co v podstatě stimuluje ty naše vydátory, aby, neříkám, že nejlepším způsobem, navazovali kontakty se zahraničím, když se stanou součástí mezinárodního týmu, kde jenom se připíšou jako spoluautoři, že něco málo naměřili, mají v Kafe Mlejnku 100% bodů. Je to špatně, nicméně je to, co už ten systém teďka dělá, spíš s tím zacházet poněkud opatrně. Děkuji. Jan Hrušák ještě chtěl něco dodat? Já mám dvě drobné poznámky, přičemž přemýšlím, že už jsem tu první zapomněl. Nicméně jeden velký problém, který já vidím v rámci takové to zapojení České republiky do té minimálně evropské hry, je to, že budeme sami vlastně vědět, co potřebujeme, jaké jsou naše priority, jaké jsou naše možnosti, jaké jsou naše schopnosti, a pokusíme se v tom omezeném prostoru, který je dán i naší velikostí a naší vyjednávací schopností na tom mezinárodním poli, tyto priority transponovat na tu evropskou úroveň, protože jako jistě na část naší poměrně nízké úspěšnosti v takových těch politikou daných tématech v 7. rámcovém programu spočívá v malé schopnosti či ochotě jednotlivých týmů se zapojovat. Některé týmy jsou v tom lepší, ale druhá a možná podstatnější část spočívá v tom, že ty schémata, které k nám propadávají v Bruselu a která se tvořila před naším vstupem do Evropské unie, jednoduše neodpovídají tomu, co my tady umíme řešit, a my jsme nebyli tenkrát ve vztahu, ve schopnosti ta témata položit na stůl a tu odpovídající větu do toho rámcového programu, do toho specifického programu, do té jednotlivé výzvy, do toho pracovního balíku zadat. A to si myslím, že jestliže tato rada bude umět položit na stůl jakousi SWOT analýzu společnosti a bude umět s touto analýzou pracovat na tom mezinárodním poli, tak potom může ta naše úspěšnost vzrůst. A co se týče té obecné průhlednosti jednání rady, já si myslím, že je to skutečně něco velice, velice osobního, a já tuhle radu považuji za hodně přechodný orgán, který by měl být zacílen k tomu, že ty exekutivní kompetence se jakýmkoliv způsobem oddělí někam jinam a zůstane tady jenom ta odborná, ta vizionářská, ta kupředu ukazující schopnost, a potom tam můžou být úplně jiní lidé. A v tomhletom okamžiku je otevřenost jako velice důležitá, protože to jednoznačně ukazuje, jestli ta rada, tak jak já si představuji, jak si většina z nás v té diskuzi představuje, jestli plní svoji roli. To znamená, souhlasím i s jistou mírou neposlušnosti. Ještě Václav Hořečí, potom Karel Aym se chtěl vyjádřit, Pavel Hubze. To, co říkal pan profesor, je naprosto zásadní. U nás je málo mezinárodních odborníků. To řešení, které se ptá profesor, je naprosto jednoduchý přece. Rada vlády na prvním zasedání se rozhodne, že vyčlení směšnou částku 10 milionů korun na to, aby pozvala 5 profesorů na české univerzity a české ústavy, dá jim roční stipendium, vyčlení 20 milionů, pozvala skvělý postdoky na všechny ústavy, akademie a univerzity, a vyčlení pár korun, aby zase naši lidi jeli ven. Takhle se to dělá všude ve světě. Je to okamžitý řešení. Vemte si rozpočet celkově vědy, který je obludný, žádá se malinká část a důsledek by byl okamžitý. Důsledek například to, že u nás, když je rada ředitele, tak se mluví anglicky. Takhle by se mělo přece mluvit na kolegiu rektora anglicky. Všude by se mělo anglicky, protože tam bude někdo cizí. Několikrát padlo slovo Max Planck. Víte, kolik ředitelů v Max Plancku není Němců? To je obludný číslo. Ještě Václav Hřejší. Já bych se chtěl přidat taky k tomu, já myslím, že ta otázka sklouzla někam jinam, než jak to pan profesor myslel. Ten skutečně asi měl na mysli to, abychom se internacionalizovali v tom, že u nás bude na ústavech, na fakultách víc těch špičkových cizinců. Já musím teda říct, že to je dokonce už teď v našich rukách. Je to tak, že prostě když se v tom nějakém ústavu nebo na nějaké fakultě zbavíte
tří průměrných nebo podprůměrných Čechů, tak si můžete najmout jednoho výborného Němce. To můžeme udělat už dnes, ale tohleto opatření, o kterém mluvil Pavel Hobza, že by byly na to vyčleněny extra peníze, by jistě pomohlo, protože by to usnadnilo celou tu věc. A padlo tady taky něco o těch rámcových programech a jak jsme málo zapojení a tak dále. Prosím vás, já mám na tohleto docela kritický názor. Ty rámcové programy bruselské jsou spojeny s nesmírnou byrokracií. To je úplně šílený. Já, kdybych měl tu moc, tak já bych to všechno zrušil, tohleto. Já kdybych byl nějaký vrcholný představitel, komisař Evropské unie pro vědu, tak bych si vzal příklad z Wellcome Trustu nebo z Howard Hughes Medical Institute, prostě z těchto institucí, které velmi jednoduchým, transparentním způsobem podporují velice velkoryse špičkovou vědu. To, co dělají v tom Bruselu, já jsem jinak hrozný eurooptimista, až bych řekl eurohujer, jak se říká, ale tohle to dělají úplně špatně. Mnozí z vás možná máte zkušenost s tím, že se organizuje nějaký super obří projekt, do kterého je zapojeno 12 až 15 a dokonce víc laboratoří po celé Evropě. A ten, kdo to organizuje, tak schání. Ještě tam nemáme žádného východňára, žádného z jižní Evropy. To jsou dobrý body, abychom to dostali. Já si myslím, že tohle je úplně špatně a že je to čím dál tím horší, bych skoro řekl. Ještě Karel Aim chtěl hovořit? Já, otázky byly transparentnost a ten mezinárodní kontext. Já si myslím, že transparentnost se dá vymoci, že to jako, a co když ne, nejsem ochoten v podstatě přijmout. Jo. Už o jednom nástroji mluvil tamhle kolega a já myslím, že to není problém. Pokud je o ten mezinárodní kontext, no tak jak si zase kolega Hořejší mi to částečně odpověděl tuto otázku. Dneska je to v podstatě na manažerském rozhodnutí na úrovni ústavu nebo fakulty nebo školy, jestli si někoho pozve nebo jestli otevře výběrové řízení do zahraničí a jaké vytvoří podmínky. Jiná věc je, pokud je, a to je legitimní otázka, to bude jistě legitimní debata, je jestli teda zvolit nějaké nástroje na podporu té mobility těch nejlepších a špičkových lidí tam i zpátky. A já jenom, samozřejmě ta debata bude, já teď ji nebudu předjímat a jistě jaksi v kontextu celkových výdajů na výzkum a vývoj lze na to vyčlenit nějaké prostředky, ale tady já nechci otvírat celou otázku financování výzkumu a vývoje na dimenzi Evropské unie, ale bohužel teda s tím nastavením musíme žít a těch peněz, které tam tudy protékají, je jaksi velký objem. Jo? A čili bohužel na to rezignovat nemůžeme. Fakt je ten, že dosud teda státní správa na to jaksi proaktivní určitě nebyla. Jo? V podstatě byla ve vleku událostí, že jsou takové ty programové výbory, které jejich zástupci, kde zástupci České republiky jaksi fungují nebo méně fungují a jaksi ta koordinace těchto aktivit byla velmi malá do teďka. Jo. Fakt je ten, že například že ty věci se ubírají a vyjednávají na takzvané na pracovní skupině. Už nás trošku tlačí čas, já bych jenom... Jo, já jenom ještě řeknu, ano. Že tam je bohužel, ta Unie pracuje tak, že přesně využívá ten faktor toho krátkého času, ty věci, na projednávání těch věcí je zpravidla tak málo času, že jaksi i daleko výkonnější státní správa by nebyla schopná na ně reagovat, než je ta naše. Dobře, Jiří Zlatuška, to bude jeden krátce. Z problémů. Já bych jenom k tomu, co zde zaznělo, bych ještě přidal, že by se měli pozvat zahraniční experti na posuzování kvality a víceméně z toho vyloučit ty tuzemské vlivy, což sebou nese to, že to nemohou být třeba všechny publikace, musí tam být ty nejlepší vzorky a tak dál. A dál na úrovni Rady vlády bych aplikoval to, co pana kolegy Hobzy na ústavu, že tady administrativní aparát by povinně měl ovládat angličtinu takovým způsobem, aby měl nesprostředkovaný přehled o tom, co se ve světě téhle oblasti děje. O vstup do diskuze taky požádal Michal Frankl, poradce premiéra Fischera. Tak já už jsem se zmocnil mikrofonu, já si zvolím vstup takhle, protože nechci ani k panu profesoru Wilhelmovi, ani k vám mluvit zády. Já bych chtěl uvést na pravou míru jednu věc, která se týkala toho institucionálního výběru. Pokud mě paměť neklame, tak nikdy se rada nevybírala žádným transparentnějším způsobem, a my jsme dostali za úkol
připravit určitý koncept, který by vedl k tomu, aby se do toho jmenování nové rady zapojili, jsme říkali, stakeholdři české vědy. A identifikovali jsme v tomto směru Akademii věd, Vysoké školy a Svaz průmyslu a dopravy jako reprezentanty těch stakeholderů a samozřejmě ta čtvrtá noha by byla asi státní správa. A připravili jsme návrh určitého konceptu, který by spočíval ve dvoustupňové nominaci, že by každý z těch tří stakeholderů Akademie, Vysoké školy, Průmysl nominoval